Dobrý den, jmenuji se Irena Kováčová. Je mi 8 let. Silvestr mi bude 9. Mé koníčky, mobil, počítač, kámošky, hip-hop 5. A mrkněte se více lidí na náš blog. Prosím, dávejte nám hlasy. Nashledanou. Dobrý den, jmenuji se Veronika Grešlová, je mi 9 let, 6. června mi bude 10. Moje hobby jsou kamarádi, cvičení, počítač, volejbal, hip-hop, tančný zpěv a takový. A taky vás prosím, abyste více navštívili náš blog a abyste psali komentáře a hlasujte, kdo je vám nejsympatější. Prosím vás, děkuji. Nashledanou. Takže, dobrý den, jmenuji se Adela Dučikalová Kešelová, jsem členek nejstarší, mé hobby jsou kamarádi, počítač, pak hození ven, taky hip-hop, tancování, pak různé hry, někdy a dívání na telku. Mám ráda hodně věcí, miluji skoro všechno. Prosím vás, koukněte se taky na náš web a pište komentíky a pište si do chatíku a víc na forum a poradně. Nashledanou a bez